noc pomalu končí. Já jdu teprv spát. Ulicí bloudím, ty chvíle mám rád. To často se stává, že můj půlnoční skluz snídá k raním zpráva. Svý dopy to blues. Na Pankráci, v hospodě u Klopočníka, je heslo pivo, víno, slivovice, havárie, nemocnice. No jo, ale taky bych řekl věznice, to už tu tam nepíšou, že jo, když někdo něco vybede. No, tak to tady nebudem dělat, ale spořádaně přijdeme a zase odejdeme 29. 17.00 bude zájem výstavy mých obrazů. No a to je asi všechno. Kdo má rád pivko a posezení a atmosféru dobrý hospody, tak by to bylo prima, ne? Se vidět. Sen spojený s vášní, hnout se někam ven. Kolikrát jsem si říkal, tak už to jednou zkus. Pak zas u mámy jsem si zvykal,